spouštět stopky. Nebere to. Zkusíme hrát moje bojovnice, Klára, hezky. Ale my jsme kritičku by taky byla jako dobrý. Obávám se, že to úplně nemůžu komentovat díky věku do 18 let, aby mě někdo nenaspil nějaký pedofilie. Takže Klára Nováčková připravená na startu, dostává druhou šanci od pořadatelů. A uvidíme, jestli ta druhá šance bude co k čemu. Publiku, vy si připravte, že druhá šance pro Kláru Nováčkovou. Jdeme na to? Hele, dívej se, to vypadá jako dobrý.